Čau lidi, já vás vítám u tohoto dalšího videa. Je to video na GTA San Andreas, třetí díl Let's Playe. A v dnešním díle budeme dělat mise jako v každém. Takže můžeme si jít hnedka pro první misi. Takže zase přeskočím. Zase mám řídit nečekaně. Mám jet do bufetu nějakýho, takže jedem. Jo, prosím, napište do chatu. Ještě jste mi to tam nikdo nenapsal, jestli mám točit GTA San Andreas. Teda, ne, Sorca, takhle, jsem to popletl. Teďka už jsme přijeli do... Máme dohnat tady to růžový auto. Dělej, střel. Rychle, střelejte. Takže až je zastřelený, tak já moc nemluvím, protože se soustředím na hru. Stříl. Damn road. Chill, motherfucker. This ain't a Sunday drive situation. My soda. No, střílejte. Rychle. Samozřejmě budu točit gameplaye na třeba Metiny. Máme je zabít, no dobrý. Vezmu aspoň zbraň. A máme nastoupit do auta. A máme se vrátit do Světova domu. Takže jedeme. Ten druhý díl toho Let's Playe jsem musel tam uploadnout znova, protože jsem to měl takový roztřesený prostě to video, že se to tak divně krotilo a dostal jsem za to dislike, takže jsem to opravil. Takže doufám, že jsem tě potěšil, ten, kdo mě dal dislike, takže jsem to opravil, tak doufám, že tě to potěšilo. Už to máš opravený, takže se na to můžeš klidně podívat znova, mi to dělat problém nebude. A jedeme zavést Smoka do jeho domu. Takže jedeme. What? Nothing. Just some poetry I read. Hey, Smoke, tell me why you moved out the Grove. Man, got some money from my aunt. I mean, it's a nice place and all. Jo, a prosím vás, jako, já vím, že to říkám v každém díle, ale to jako, já se tady snažím prostě dělat videa a vy mi pořád píšete, že prostě, že jsem malý děcko, jako, vy jste nikdo, vám nikdy nebylo 13 let. Tak jako, prostě... A i kamošovi prostě za to dáváte dislikey a tak, prostě přeci se nemůžete dívat na kolik nám je let, musíte se dívat prostě jak natáčíme, ne? A jakože mám dětský hlas, tak neslyšeli jste mě jenom mé v reálu. Hej, klidek, co si myslí? Hej. Takže jedeme si pro další úkol. Sorry kámo. Aha. Sorry hej, jsem nechtěl. Takže zvedneme telefon. Většinou je chvatné, že nějakou...
Takže teďka máme máme někdy otestovat tu tělocvičnu, tam si určitě zajdem. Ale teďka smokem do Emmetova domu máme jet. Takže jedeme. Ano. U toho prvního dílu mám nějak 30 zhlédnutí nebo kolik. Takže dobrý. U toho Xenoxu, jak jsem točil ten gameplay, tak tam už mám, myslím, 88, jestli to říkám dobře, jestli tam nepřibylo. Takže jsem celkem spokojený, ale jako za ty dislikey, jako, a mám samý dislike jenom za to, že prostě mi je 13, tak jako, sorry, ale jako musím někdy začít, ne? Takže teďka si budeme asi trénovat střelu. Takže to nebylo moc těžký. Teď já. Takže dal jsem to. Jsem pouze kočka. Cap your ass and your ass. You want some too? Ice cold, baby. I knew I was the chosen one. Oh man, check out Special Agent Big Smoke. Jsem tak na tebe píšnej, díky, já na tebe také. Takže mám vystřelit do nádrže auta. Oh yeah. Sakra, jsi zabíjacké dítě, chladné jako led. Díky. Zase ho mám zavést domů. Já si nepřipadám jak nějaký gangster, ale spíš nějaký taxi nebo něco takového, protože já pořád někoho vozím dom. Hej, dobrý drift. Takže jedem. Jedem. Takže jak jsem říkal, to video druhý jsem musel uploadnout znova. Protože bylo roztřesený takový, ale teďka už je to v pohodě. Takže jestli chcete, tak se na to podívejte znova. Choose smoke. Speak. I thought you was represent. Jsi nějaký šaty v barvách groves. Ne, čekej. Jo, tady tohle si vezmu. Ej, stůj. Tak já si vezmu tady tohle. Takže dojedem tam a mohl by být konec prvního dílu. A jo, jedu blbě. Teda, třetího dílu, ježiš. Já ani nepřemýšlím, co říkám. Takže už jsme skoro u toho shopu. Ok. Máme vejít do obchodu a koupit si nějaký šaty, takže to uděláme a vypnu nahrávání. That's the changing room, sir. Takže jdu si vybírat hadry. Trup. Černý nátělný, zelená mikina s kapucí. Jo, tohle si dám ukáž. Jo, to je dobrá. Stylové. Ano. Thank you, sir. Nohy. Nějaké skalhoty Vodland. Jo. Jo, ty si nechám.
celkem jde k sobě. Takže ano, koupit. Ano, ano, zakoupeno. Boty, sandály, ponožky, kovbojské boty, kopačky, polobotky, zelené tenisky. Ano. Takže zakoupíme. Aha. Přívěsky. Tvar Afriky. Trošku divnej tvar, ale nevadí. Dobrý, kupuju. Teďka hodinky. Hodinky, žluté hodinky si dáme. Jo. Tak, zakoupíme. A teďka sluneční brýle, červené, zelené roušky. Jo. Pravej gangster. Tak. A teďka ještě pokrývka hlavy. Si dáme taky zelený šátek dopředu. Zelený šátek dozadu. Tak. Jo. Lol, jak stará babička, ale nevadí. Stačí. Tak. Enter. Takže oblečení jsme si nakoupili. Tečka. Takže mise máme splněno. Respekt plus. A komu se toto video líbilo, tak nezapomeňte dát like. Komu se toto video nelíbilo, tak nedávajte dislike, ale dejte like. A pokud se vám líbí můj channel, tak dejte odběr. A já se na vás těším u dalšího videa. Čau.